Takže vás vítám u další videa a opět zahrajeme sérii Můj hráč. Nás čeká zápas proti Mnichovu 1860, což je prvotřídní klub, který vlastně je první v té druhé Bundeslize, nebo vlastně bojuje o ten postup, takže to je jeden z těch nejtěžších soupeřů v lize a určitě to bude zajímavý zápas. Tady můžete vidět nějaký statistiky hráčů a tak, kteří hráči jsou v klubu a tady jsou moje statistiky, moje atributy. Hráli jsme tentokrát doma, vlastně už jsme se přehoupili, jak jsem říkal, do té druhé půlky soutěže a hrajeme doma. Zápas to byl docela zajímavý. Já už jsem chtěl hlavně taky prolomit tu moji střeleckou smůlu, ovšem to se mi nepovedlo. Zápas to byl celkem nudný, protože už první poločas nic nepřines a jedinou takovým momentem, který by stál za zmínku, byla situace tady, kdy hlavičkoval, hlavičkoval, ale míč trefil vedle branky, takže to byla vlastně jediná taková situace, která by stála za zmínku tady toho zápasu. My jsme tudíž tím barem jsme remizovali 0-0 a připsali jsme si bod do tabulky. Následoval poslední den přestupovej. A pro ně to nic vlastně neznamená. Reprezentující přestávka, jasný. A následoval zápas proti ST Pauli, proti kterým jsme hráli vlastně předtím už. Nevím, jak to tenkrát skončilo, ale to je jedno. Zápas doprovázelo deštivý počasí, což je pěkně nepříjemný, protože hlavně ještě v tom případě, kdy nemám až tak vyspělý ty atributy, to driblování a tak. První golová situace byla ve 20. minutě, kdy tady jsem se obtočil okolo brance a předložil jsem již Diabouovi. Ovšem ne schválně a neudělal jsem to schválně, protože ta FIFA prostě taká blbne a mě ten míč jakoby sebral a střelil gol, takže já jsem si asistenci nepřipsal. Ve 29. minutě jsem to zkoušel z vápna levačkou, ovšem míč sklouznul těsně vedle branky. Zkoušel jsem to, v tomto zápase jsem to prostě zkoušel a chtěl jsem střelit gol. Ve 42. minutě opět jsem to zase zkoušel a míč zaplachtil kousek vedle růžku pravýho, velká taky příležitost, a ve 45. minutě jsem to opět zkusil tady sám levačkou, ale míč opět sklouznul vedle branky, takže všechny moje tři střely byly vedle a my jsme se potom teda přesunuli do kabin, protože ta poslední šance byla těsně před hvizdem rozhodčího. Druhý poločas přes už potom jině druhou, teda 90. minutě přes jedinou šanci druhého poločasu, kdy tady natrefili tyčku ST Pauli a my jsme teda měli velký štěstí a nakonec jsme vyhráli 1-0 těsně. S odřenýma ušima jsme získali 3 body a Konečně jsme zase vyhráli, hodnocení 6,3, úplně na prd, můžete vidět, střelit 0%, protože jsme šli mimo branku, úplně na prd. Další zápas byl proti VFR Allen, klub, který jsme tuším porazili na podzim, teď nevím, jinak zapnul jsem si ruce, jakože už se pískají ruce, to je super. V 9. minutě přišla velká chyba našeho golmana, naštěstí si to napravil zákrokem a gol zachránil, protože tady přihrál nepřesně a následně to tak zajímavě chytil. A ve 21. minutě přišla zlomová situace, kdy tady obránce zahrál rukou, můžete vidět, nad hlavou, mu ta ruka zaplachtila a byla písnutá penalta pro nás, ty, který se postavil Diabou a s přehledem ji proměnil, golmana poslal na druhou stranu a my jsme ve 22. minutě vedli 1-0 už. Škoda, že mi to nepřipsalo žádný plusový body za to, že jsem tu penaltu udělal, nebo
takhle prostě, ale no, já jsem ještě tak neudělal, to byla taková náhoda, ale to jedno. My se teda vedli, to bylo hlavní. Alan ještě zahrozil tady, kdy hlavičkou to zkoušel Pohjan Palo, ale naštěstí golman náš si s tím poradil lehce. Poločas tím pádem 1-0 pro nás a my jsme bojovali o ten výsledek, protože nám vyhovoval. Hráči Alan se prali a tady dokonce vidíte, kdy přišla skvělá situace, ovšem byl to naštěstí pro nás offside a asi všem 76. nebo 74. minutě jsem střídal, protože jsem hodně běhal a dál jsem to simuloval. My jsme teda vyhráli a byl jsem mužem zápasu, což mě překvapilo s takovým nízkým hodnocením zápasu. A další zápas byl proti Energie Cottbus. Opět na našem hřišti slunečné počasí konečně. A ten zápas byl docela zajímavý. Šance, no, byl docela plný šancí, si myslím. A pro fanoušci se až tak nenudili. První tady vlastně šance byla tady, kdy Dausch střílel, ale golman Cottbusu předvedl skvělý zákrok. Taková náhodná situace hodně a už to je, že fakt skvělý zákrok. V 55. minutě to opět zkoušel ještě Diabou, ale míč trefil vedle. Po mým vybojovaném balonu opět vystřelil Diabou a já jsem z toho měl velký prd. Měl tak dobrý pocit. Poločas tím pádem 0-0 vlastně bez gólu, my jsme byli jasně lepší, Cottbus nic nepředvedl a my jsme si zasloužili střelit gól. To se nám nepovedlo ještě tady, to je, že moje šance tady, jsem opět to zkoušel, ale ne a ne mi to vyjít. Střela to byla dobrá, si myslím, ale golman se s tím poradil. V 75. minutě je tady opět další šance, opět v ní Diabou, do toho velice hraniční moment, protože Diabou byl, ne to není Diabou, to je nikdo jiný, byl, jo to možná Quiring, byl na hranici offside a v 90. minutě jsem to mohl rozhodnout, ale nakonec jsem trefil vedle, takže můžete vidět moji střeleckou smůlu a prostě, že mi to nevychází nic. Prostě je to neuvěřitelný, jak mi to nejde. A my jsme tady remizovali jsme s Energií Cottbus 0-0. Další zápas proti Virtu jsem nehrál. A příštím díle si zahrajeme proti Drážďanům. Takže já vám děkuji za shlédnutí tohoto dílu, že se vám líbil. Mějte se a u příštího dílu zdarec.